Další cvičení bude brouček, ten má taky víc variant, to znamená, že leží na zádech a točí se dokola, takže nohy jdou první vždycky. Bez švihu, nohy a vršek a vždycky s výdechem a zvednou se mírně nohy, potočí se a zvedne se hlava s vrškem a potočí se. Tak, nešvíháme tahem a zvedni hlavu, Honzo, ještě tak, výborně, to je ono. A pořád v tenzi, jo? To znamená, že není tam pauza, výdech. Tak, přesně tak, dokončíme pohyb vrškem a začínají nohy. No, a zase vytáhneme. A zpět. To znamená, jsme asi 4 opakování, takže 4 opakování bych chtělo zase se vrátit. Důležité, že tam není švih, je to tahem nahoru a brzdím pohybem zase zpátky, takže není to švihem. Tak, dobře, dokončíme s výdechem, natáhneme nohy ke stropu úplně a ještě tu variantu můžeme udělat u kolmu ke stropu. To samé s nataženými dolními končetinami. Jo, pojď ke mně první. Tak. A zase hlava se musí oddálit od podložky, nešviháme tahem. Tak, pořádný výdech, ty nohy malinko se by měly propínat. A v pravém úhlu, Honzo, v pravém úhlu. Takže aspoň ještě jeden pokus tam. A zpátky dokončíme, jo? Takže tady právě ten cvičenec by měl být trochu flexibilní, aby to držel pokud možno v těch úhlech, jak jsme si říkali. Tak, dobrý, stačí.